Dario. Dario. Přivezli jsem asi před 5 dny a sami si s ní nevíme rady. Super. Já mám rád výzvy. Kde pak jsou ty bubáci? Mezi nebem a zemí. Tak uvidíš sám? Chci ti něco dát. Můj výtvor. Vůbec nevím, co s ní je a sere mě to. Dneska byla u mě v práci policie. Leda, že by měla něco, co bych od ní hodně chtěl. Tak to nevíme, ale asi jim na tom hodně záleží. Máme tady problém. Ty máš u sebe nějaký kus počmáraného papíru, který někde hodně stojí? Je to horší, než jsem si myslel. No a co teda? To se posereš. Já jsem fakt šílená.